Zase nestíhají za koloni. To je vaše štěstí, ten čer už je asi pryč, Ali. Máš teda štěstí. No tak to teda jako Ali, ale jestli nejsou oni za těma dveřma. Tak řekl to nějakou básničku. Tak co řekne? Bédíku, bédíku, za to nese ty svíku. Bédíku, bédíku, za to ty dvěma. Mám domy, se nomy, na té holku nebojí. Mám domy, se nomy, taky uvidíš. No tak dobře, no, tak snad to teda slyšel ten čer, že se snaží. Šup. A že ti bude vyprat vyhodný. Tento práci to zase vyšlo. A hele, nechci tady teda... No, no, no ty jsi opravdu hodná, ale jinak se vrátí, že? Zase dopis. Červený. Alenka Svobodová. Už je to tady. Steká se, píše čer. Křičí, bouchá dveřmi. Oni to slyšeli. Nechce léky, když je nemocná. Jí moc sladkostí. Neposlouchá maminku tatínka. Nechce se sama utírat na záchodě. Nechce chodit čůrat. Ježiš, to je nedostatku. A to je to nejhorší. Dloube se v nose. Ježišmarja, ten čer to vidí všechny. Takže to už nebudeš dělat, jo? No proto. Ale to píše anděl. Pomáhá malince s Jiříkem, hraje si s ním. Sama se večer obleče do pyžamka, umyje zoubky. Pomáhá uklízet, když se jí řekne. Umí krásně kreslit, vybarvovat omalovánky. Ve školce pomáhá kamarádům mladším a má všechny ráda. Maminku, tatínka, Jiříka, babičku, tětu. A všichni mají rádi jí. Tak to je pro tebe dopis. A tady tenhle balíček. Ještě tam je jeden. To je pro Jiříka, když to je modré. No já sám, Jiřík Svoboda. To je pro tebe dopis. No necouvej mi to. A je to tu. Nechce chodit na nočník, kouše. Hází věcma. Nechce mluvit. Loží a lence výrobky. Tatínku, já potřebuji tam pojít a dát to víc. Dát to víc disku. No dobře, tak já tě pustím a vezmu celý už ten košík dovnitř. No teda, Ali, ty jsi měla takové štěstí, že ani nevíš, že? No to bude vždycky. To bude vždycky, no to nevím. Jestli to bude vždycky.